my dear eighth graders, how are you? I hope you are all fine and you are studying hard. Today I would like to talk about adjectives. Dobrý den, moji milí osmáci. Doufám, že se máte dobře. Dneska bych s vámi chtěla probrat přídavná jména, protože máme v učebnici a zrovna je probíráme. A jsou to ta přídavná jména, která můžeme vytvořit ze sloves, a to buď to přidáním koncovky ed, nebo přidáním koncovky ing, tedy ing. Ta přídavná jména, která vytvoříme tím, že ke slovesu přidáme koncovku ed, ta jsou například bored, interested, excited a tak dále a tak dále. My o nich ještě dál budeme hovořit. Když přidáme tu koncovku ed k tomu slovesu, tak my vlastně dáváme najevo, že ten podmět to tak cítí. Ten cítí to tak sám. Takže bored, když třeba máme no, hodinu angličtiny ne, ale jinou hodinu třeba, která vás nebaví, tak vy byste řekli, I am bored. Já jsem znuděný. Já to tak cítím, nutím se, já jsem znuděný. Nebo tady další příklady máme. She is interested in computers. Ona se zajímá o počítače. Ona to tak cítí, je to její záliba a zajímá se o počítače. A nebo they are excited. Oni jsou vzrušení. Pro ně je něco vzrušujícího a jsou vzrušení. Ten podmět to tak cítí. Ale když ke slovesu přidáme koncovku ing, tak vytvoříme tentokrát jiná přídavná jména, jako je boring, interesting, exciting. To potom ale neznamená, že to cítí ten podmět, ten pocit v nás vyvolává. Takže když je něco boring, je něco nudné, tak to v nás vyvolává ten pocit, že my jsme potom znudění. Třeba the movie is boring. Ten film je nudný. Je nudný a vyvolává v nás ten pocit, že jsme potom znudění. The movie is boring and we are bored. Já jsem si to sepsala. Takové ty nejdůležitější, ta nejdůležitější přídavná jména, která právě teď probíráme, máme v učebnici a já bych je s vámi teď jenom prošla. Takže to první je už zmiňované bore. Když k němu přidám koncovku ed, tak vznikne bored, tedy znuděný. Když k němu přidám naopak koncovku ing, tak vznikne boring, tedy nudný. Další sloveso je amaze, což znamená ohromit. Když máme amazed, tak je ohromený a amazing je ohromující, úžasný. Dalším slovesem je embarrassed, což znamená uvést do rozpaku. Když je někdo embarrassed, tak je jakoby stydlivý, je třeba uvedený do rozpaku, stydí se. Když je něco embarrassing, tak je to trapný, třeba česky můžeme říct. Další je interest. Interest znamená zájem. Když je někdo interested, tak se zajímá. A když je něco interesting, tak je to zajímavé. Další sloveso je excite, což je vzrušit. Když je něco excited nebo někdo, tak je vzrušený a exciting je vzrušující. Další sloveso, které tam máme, je frighten, což je vystrašit. Frightened je vystrašený a frightening je strašidelný třeba. Může být jako to, co vás dokáže vystrašit. Další je tire, to už známe, to je unavit. Tired je někdo, kdo je unavený a tiring je únavný, unavující. Další sloveso je annoy, což je naštvat. Annoyed je naštvaný a annoying je otravný doslova. Další sloveso je šok, což znamená šokovat. Shocked je někdo, kdo je vyšokovaný a shocking je šokující. Pak máme surprise, překvapit, surprised, překvapený a surprising, překvapující. A poslední, které jsem vám to napsala, je relax, což je uvolněný. Relaxed může být někdo, kdo jakoby odpočívá, odpočinutý. A relaxing je odpočinkový. Okay, so that's all for today. And if you have any other questions, you can write me an email, write me a message, or call me if you need.
and we can solve everything together. So, see you soon. Bye bye.